přípravy na stěhování vrcholí. Většina sbírek už čeká zabalena. Jejich odnášení z dosavadního objektu usnadnil venkovní výtah, který instalovala stěhovací firma. Celkové množství stěhovaného sbírkového materiálu bylo vyčísleno celkem asi na 200 000 jednotek. Konečné stěhování prováděla menší nákladní auta, kamiony by neprojeli do Atria muzea. Celkem se stěhovalo 3441 kartonových beden, většinou o velikosti 80 x 40 x 40 cm. 1500 umělohmotných beden, takzvaných masovek, 714 kovových beden, 640 solo předmětů a 40 těžkých kamenných plastik. Nesmělo se zapomenout ani na 1000 běžných metrů knih, stovky obrazů a nábytek. Odhadem šlo o 200 tun materiálu. Aby artefakty, často unikátní, nepřišly k úhoně, na to vedle muzejníků dohlíželi také muži zákona.